Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji za uvedení v určitém časovém předstihu, nicméně já si s tím nějak poradím. Já bych chtěla kolegům z OK System úvodem poděkovat za milé pozvání a dání té příležitosti promluvit před vámi k problematice, kterou jako advokát, který je již více jak 12 let v oboru a zabývá se především pracovním právem a personalistikou. Je to pro mě prostě velice zajímavé téma, protože ve své praxi advokáta podporuji obecně nejen naše klienty, ale i v rámci své přednáškové činnosti jakékoliv iniciativy, které vedou k progresu v tom oboru, které pomáhají těm lidem v té práci. A obecně jsem právník, který se snaží najít cestu, nesnáším slovo problém a vždycky se snažím s tím klientem spolupracovat jako jeho partner a najít ten způsob, jak věc vyřešit. Samozřejmě právníci obecně ze své praxe vím, mají, řekněme, neúplně dobrou pověst. Často přicházejí ke klientovi až v okamžiku, kdy už něco nastalo nebo se nepovedlo. Ne tak často se stává, že přicházejí klienti předtím, než vůbec se rozhodnou nějakou záležitost uvést do praxe a podobně. Proto jsem si připravila a myslím si, že to zcela je v souladu s tím, co už tady uváděli kolegové a s celkovou společenskou odpovědností společnosti OK System, které si velice vážím, nejít za každou cenu do toho, aby prosadili produkt, který se třeba tváří marketingově velice cool, pro personalisty v oboru může znít zajímavě, nicméně je často z hlediska právního zcela neprůchodný, spojený s, řekněme, vysokými riziky, kdyby nastala situace, že by zaměstnanec, nedej bože, cokoliv v té věci zpochybňoval. Proto, aby jsme se sladili, abyste vy taky věděli, že jsme s kolegy z OK Systemu sladěni, tak jsem si tak nějak podvědomě připravila jako první slide a jestli o něho můžu teda poprosit posunout na ten další. Ne, ten předtím. Krátké představení své osoby a advokátní kanceláře, se kterou celých 12 let spolupracuji. Já se teda jmenuji Kateřina Fritzlová, jsem seniorní advokátka v advokátní kanceláři PRK Partners, kterou možná někteří vás znají. Je to přední česká právní firma, která je ohodnocena řadou ocenění, jak mezinárodních, tak českých. Řadu let držíme vysoké ocenění z hlediska pracovního práva, máme velice silný pracovně právní tým. Takže si troufám říct, že jsme zajímaví pro vás partneři pro otázky, které řešíte ve své praxi. Jak jsem teda tady už uvedla na tom slajdu, v praxi jsem 12 let, od roku 2014 jako advokátka. Tu moji specializaci vidíte. Já jako žena, které ta problematika, a vidím tady obsazení především ženské, se věnují ráda problematice pracovního práva, ale samozřejmě ve své praxi jsem měla možnost se věnovat i jiným odvětvím právním, takže ty mě taky zajímaly, nicméně ta moje specializace, nemám pocit, že každý právník musí vědět úplně všechno, spíš to ve mně vždycky vzbuzuje nějaké podezření, když si je právník příliš jistý a zná hnedka odpověď na otázku. Tady ještě uvádím, kde můžete nalézt další informace, buď o PRK Partners, nebo přímo o mně, pokud byste měli zájem. Především bych chtěla ale odkázat na ten poslední řádek a to je, co je moje motto, které provází celou mou praxi. Já vnímám, že pro klienty právníci a nedej bože advokáti můžou znamenat něco, se kterým neradi často přicházejí do kontaktu, nicméně někdy je to opravdu nezbytné. Já bych chtěla, abyste, co se týká mojí osoby a dnešního příspěvku, dnešního tématu, zavnímali, že jsem advokát, který se snaží pro vás najít to řešení a udržovat v nějakém způsobu bezpečí. Nesnaží se najít, proč ta cesta nejde, proč něco není možné, ale právě naopak, proč něco jde, jak to jde a s jakými riziky, případně překážkami je některá věc spojena. Samozřejmě ani já jako advokát s tímto přístupem neudělám nic s tím, v jakém režimu funguje v České republice pracovní právo.
S tím bojujeme nejenom my, advokáti, ale víte sami z praxe, že s tím se potýkáte také vy. Já jsem se účastnila několika konferencí, také se soudci Nejvyššího soudu a musím bohužel konstatovat, že ne vždycky se ty představy ohledně potřeb praxe a té soudní obce setkávají s nějakým konsenzem. To mě mrzí, nicméně co s tím můžeme dělat? Můžeme věřit, že se to prostě nějak postupem času změní, nicméně ta situace ještě nenastala. Proto se musíme držet dnešního tématu a to je digitalizace v HR, obecně paperless agenda v HR. Já jsem toho velkým fanouškem, protože si myslím, že práci bychom si měli usnadňovat a ne ji dělat stále nějakým způsobem kostrbatě, složitě a především papírově. Takže tolik, ano, děkuji za další slide. Takže jestli můžu se dostat k té problematice, jestli digitalizace v HR a obecně v pracovně právní problematice ano či ne, za mě jednoznačně ano, ale má to samozřejmě své limity. Vzhledem k tomu, že pracovní právo má obecně v systémech práva v České republice specifické postavení, a to nejen z hlediska znění právních předpisů, možná máte jako svoji mantru zákoník práce a další předpisy. Sami víte, že zákoník práce v řadě ohledech stanoví mnohem přísnější kritéria, než to činí jiné předpisy a obecně se to následně promítá do celkové oblasti pracovního práva. Já vnímám, a teďka tenhle rok velice rezonovalo téma bankovní identity, které se týká především obchodních vztahů a daňových oblastí případně. Nicméně pro oblast pracovního práva a HR není z hlediska nějaké právní jistoty a naplnění požadavků pracovního práva použitelná. Je třeba pro osoby, které pracují v oblasti pracovního práva, je nutné navnímat velice důrazně tu rozdílnost těch právních systémů. Že tady máte na jednu stranu velice progresivní liberální systém, nevím, jestli velice, možná, že kolegové by nesouhlasili, že vidí jiné limity, ale řekněme progresivnější, liberálnější systém, co se týče jiných vztahů, než jsou ty vztahy pracovně právní. Zkrátka v tom pracovním právu, v té personalistice platí naprosto rigidní pravidla v některých ohledech, které, i kdybyste měli sebelepšího právníka, který by vám chtěl sebe víc vyhovět, tak prostě tu řeku Styx nepřekročíte. Vždycky budete, nebo v řadě ohledů budete ve značném riziku toho, že nesplníte některý z požadavků zákonných k tomu, abyste něco udělali platně, účinně a podobně. Taková je prostě realita. To pracovní právo je v tomhle ohledu naprosto jiný systém a nejenom z hlediska toho legislativního rámce jako takového, ale také potom z hlediska, když nedej bože, už se dostanete do nějakého sporu se zaměstnancem, tak tahají zaměstnavatelé obecně od počátku, tahají zaměstnavatelé za kratší konec. Zkrátka soudci pořád mají vžitou tu představu, že zaměstnavatel je ta mocenská strana, která nějakým způsobem šlape po chudákovi zaměstnanci a tak to prostě funguje. Je to na všech úrovních soudu, od okresů až po nejvyšší instanci. Takhle to je prostě vnímáno. A takhle vy s tím musíte přistupovat. Samozřejmě pro tu běžnou agendu, kterou tady uvádějí kolegové a se kterou oni vám pomáhají, jako ty systémy, které tady uváděli, evidence mezd a podobně, docházky, pracovní cesty, to nejsou zásadní věci, co se týče jakoby právního hlediska. Jsou to pro praxi hrozně užitečné věci. V řadě společností fungují, neustále se vyvíjejí, zlepšují a podobně. O čem já hovořím, jsou limity, které stanoví zákony a rozsáhlá soudní judikatura, co se týče jiných záležitostí v pracovním právu. Ta běžná agenda, když už máte zaměstnance zaháčkovaného, máte s ním podepsanou pracovní smlouvu a podobně a řešíte s ním běžnou provozní agendu týkající se jeho pracovního poměru, tak tam
není v podstatě zásadnější problém. Samozřejmě musíte zachovávat nějaká pravidla, která v podstatě nemusíte k tomu znát ani zákonné předpisy a podobně. Stačí se řídit nějakou racionalitou, aby když vám přijde nějaká kontrola z inspektorátu práce, na co se asi tak ten úředník může ptát a podobně. Na co se může asi tak ptát, nedej bože, ten soudce a podobně. To si myslím, že v praxi naprosto běžně funguje a nemáte s tím nikdo problém. A i my jako právníci neřešíme. Jo, neřešíme jakoby spory týkající se toho, jestli byla řádně evidovaná docházka a podobně. Jo, nejsou to jakoby spory nějaké jakoby zásadní nedostatky neodstranitelné a podobně. To, co je v té agendě zásadní a na co my narážíme v praxi jako advokáti, a to je to, že ta digitalizace, elektronizace, ať to nazvete jakkoliv. Zkrátka opuštění písemné formy a vlastnoručního podpisu u některých úkonů zaměstnavatele a zaměstnance, ať už jednostranných nebo dvoustranných, prostě nejde. Prostě je spojena s takovými riziky, že v praxi vám to lucidní advokát nemůže nikdy doporučit. Můžete se snažit, máme tady certifikáty, máme tady různé elektronické verze dokumentů, elektronických podpisů, kvalifikovaný, zaručený, uznávaný, biometrický a podobně. Ale ve výsledku vždycky narazíte na ustanovení zákonné normy, které naprosto striktně říká, kdy je zachovaná písemná forma i u elektronicky vytvořeného dokumentu, kdy je dokument podepsán, kdy je dokument doručen, a máte tam striktní pravidla, které vám nastaví takové limity, které vy zkrátka nepřekročíte. Tyhle limity platí u dokumentů, které jsou spojeny se vznikem, změnou či zánikem pracovního poměru, klasicky pracovní smlouva, klasicky výpověď, dohoda o skončení pracovního poměru. Tyhle zásadní dokumenty, které nějakým způsobem zásadně zasahují do toho pracovně právního vztahu mezi zaměstnavatelem a zaměstnancem. U těchto dokumentů není bezpečná cesta. Prostě není. Vy, když vlastně už si nastavíte jakkoliv systémy, jakkoliv se domluvíte, máte i dohodu se zaměstnancem, že nějakým způsobem budete komunikovat, proběhla novela zákoníku práce ohledně doručování, můžete doručovat e-mailem, komunikovat se zaměstnancem e-mailem, on vám to musí samozřejmě nezbytný předchozí písemný souhlas, musí vám sdělit adresu, ale ve výsledku, když nedej bože dostanete nějaký spor s tím zaměstnancem a on si usmyslí, že už nejste přátelé a partneři a bude se snažit najít nějakou slabinu na vaší straně, tak tohle prostě zpochybní a řekne, že nějakým způsobem neproběhla ta transakce správně. Že třeba byl ten souhlas, že třeba byla ta adresa správně, jako že jste použil správnou adresu, ale že se vlastně neseznámil s obsahem, že to vlastně nepodepsal, že mu to vlastně nebylo doručeno a podobně. Zákonodárci totiž z hlediska, řekněme, nějaké schizofrenie, nějakých nepochopitelných úvah, vždycky, když vymyslí nějakou novelu zákoníku práce, nebo některé jsou i dobré, ale ono to, víte, já jsem si to včera zase ještě načítala, já tomu kolikrát nemůžu věřit, prostě nemůžu věřit. Protože ten střet praxe s tím, co je v tom zákoně, já si říkám, jestli někdo někdy z těch legislativců zažil tu praxi. No, jako fakt, protože já to začnu číst. Je to úplně cool, je to super. Prostě může se doručovat e-mailem, super, překonali jsme to, že musím toho nešťastníka nahnat do kanceláře a podepsat s ním písemný dokument a mít stohy dokumentů prostě a všechno aktualizovat a podobně. Veškerou změnu s ním podepisovat a podobně. Je to super. Začíná to úplně krásným ustanovením, že to jde i e-mailem. Vyhnu se pro boha České poště, je to super. Já jsem teda z Ostravy, nevím, jakou máte vy zkušenost tady v Praze a podobně, odkud jste, jo. Ale v Ostravě a region Severní Moravy, pošta česká, nevím, jestli tady jde z České pošty, tak se omlouvám, třeba to. Ne? Dobře, takže možná, že to někde funguje. Ale obecně, kromě kvality doručování, bavíme se o právním rámci. Věta, kterou tam dá zákonodárce, zní krásně. Je možné doručovat i elektronicky, řekněme e-mailem. Nicméně ta věta i pokračuje a má i druhý odstavec, ten článek.
A ten zní, že tam musí být předchozí písemný souhlas a musí tam být sdělení adresy ze strany zaměstnance. Pořád jsem s tím v pořádku, jasně, nastavíme si nějaké pravidla. Následně dochází k tomu, že zaměstnanec může tenhle souhlas s doručováním a s komunikací prostřednictvím e-mailové adresy kdykoliv bez uvedení důvodu odvolat. Prostě on si to jako rozmyslí a už nebudete komunikovat e-mailem. Takže nemáte v podstatě kontrolu. Co je z hlediska právního zásadní, je, že u doručování e-mailem nefunguje fikce doručení. To znamená, že je zcela na zaměstnanci, jestli vám nějakým způsobem potvrdí doručení toho dokumentu. To znamená, pošle vám e-mail, ano, dostal jsem to, seznámil jsem se s obsahem, souhlasím s ním a podobně. To by nám advokátům, kteří se chytají každého semínka, jakýchkoliv prostě souhlasů, i stačilo. Nicméně otázka je, jak je to potom s právní jistotou, je zcela v gesci zaměstnance, jestli tohle učiní. Vy vlastně mu něco pošlete a ten zákonodárce říká, je zcela na vůli zaměstnance, jestli vám to potvrdí, nepotvrdí a podobně. Žádná fikce doručení nefunguje. Dále zákonodárci ustanovili institut, umožnili datové schránky pro fyzické osoby. Zajímavá věc. Kolik zaměstnanců má datovou schránku? Jo? Takže zase střet s legislativou a praxí. Jo? Prostě, když už máte datovou schránku, máte ji umožněnou pro přijímání jakoby komunikací soukromých zpráv a podobně, že když už si některý zaměstnanec osvícený zřídí datovou schránku, tak zase ani neví, jak s ní má operovat. Jo? Nedej bože, že zadá špatně heslo, to se mi taky stalo teda, a jsem v pasti, protože běžím na Check-Invest, na Checkpoint. Takže datová schránka, nebo na poštu, no tam to je, ano. My naštěstí máme v PRK už sofistikovanější systém, máme IT oddělení teda, takže předávám. Další věc jsou elektronické podpisy. Kolik vašich zaměstnanců má elektronický podpis? Tak. Dneska ráno, když jsem se připravovala, abych si osvěžila téma a potvrdila si svoje pocity z elektronického podpisu, který už tady je řadu let, tak jsem si pouštěla několik rozhovorů svých kolegů a podobně a všichni ty kolegové se v podstatě shodli na tom, že je to zajímavý institut, zřejmě na začátku byla pozitivní myšlenka, nicméně v procesu postupného schvalování až na definitivního schválení došlo k tomu, že se jedná o institut, který se vůbec v praxi nezažil, ze strany zaměstnanců vůbec. A je natolik složitý, protože musíte si vyřídit certifikát. Ten certifikát musíte obnovovat a celkově je to administrativně náročné podle toho ještě, jaké certifikáty máte. Vůbec, aby jsme se my jako advokáti zorientovali v tom, který vlastně druh podpisu musím mít a co pro to musím udělat a že vlastně na to potřebuji 15-minutovou pomoc našeho IT oddělení, který zaměstnanec má z IT oddělení. Jo? Takže a nevím, kolik z vás zaměstnavatelů máte sofistikované IT oddělení, jo? Že vám opravdu pomůže v podstatě přenastavit celý počítač, aby vám obnovil certifikát. Jo? Takže obecně je to hrozně krásná myšlenka. Ale na konci dne, když za mnou přijde člověk z praxe a řekne, že je nadšen v oblasti pracovního práva, pořád bavím se o pracovním právu. Jo? Jsme úplně v systému, který je ovládán nějakou jinou mocí, zkrátka. Tak mi řekne, že nadšen myšlenkou té digitalizace, že by rád prostě to řešil elektronicky na dálku, prostě v nějakém interním systému zaměstnavatele, má na to prostředky, dá do toho peníze, má na to náladu, má na to lidi, chce se tomu i administrativně řadu hodin, dnů a týdnů věnovat. Co s tím budeme dělat? Z hlediska pracovního práva v té běžné agendě, kterou vám tady představují a už vám poskytují tady kolegové z OK systému, já nadšeně řeknu, využijte. Jo, využívejte, jste bez rizika. V okamžiku, kdy tohle chcete využívat z hlediska těch dokumentů, které jsem tady uváděla, těch zásadních v tom pracovně právním vztahu, tak musím bohužel konstatovat, přestože jsem advokát, který
když je vůle, tak je i cesta a vždycky se snaží najít nějaké řešení pro zaměstnavatele, tak vám rozhodně zodpovědně nemůžu nikdy doporučit, abyste podepisovali pracovní smlouvu, její změnu, případně dávali výpověď, vyhazovali zaměstnance nebo odvolávali vedoucího zaměstnance tím, že mu to pošlete e-mailem nebo že mu to pošlete elektronicky a podobně. Zkrátka u těchto dokumentů, i v případě, kdy jsem říkala, že třeba máte sofistikované systémy zaměstnance, jste zaměstnavatele na úrovni vyšší sofistikovanosti, těch není moc, a máte certifikáty, různě datové schránky a podobně, to nelze doporučit. My s kolegy z pracovního oddělení PRK Partners nechceme vést klienty k tomu, že vlastně jdou v té svojí praxi do takového rizika, že ve výsledku na ně podá zaměstnanec žalobu, protože zvlášť, když jste vyšší společnost, tak každý advokát si zjistí vaši solventnost a jak jste schopni zaplatit, když vyhraje soudní spor a ten v 90% vyhraje. Tak zkrátka my tam k tomu soudu nechceme. Ta naše praxe v PRK Partners je ta, že tam ani nechceme dojít. Otázkou toho fungování toho biznisu a obecně není to, že jednám tak, abych se potom chodil 2, 3, 4, 5 let k soudu. To prostě není smyslem. Proto, pokud tady jsou mezi váma někteří revolucionáři a chtějí vyzkoušet některou jakoby z těch, řekněme, cool metod pro podepisování, ověřování identit a podobně u těch dokumentů, které jsem řekla, že jsou neprůchozí naprosto, tak já bych ráda řekla, že z mojí strany máte zelenou, ale já bych jasně řekla, že budete tahat za jednoznačně kratší konec. Protože to, co já ze své praxe vím za těch 12 let, je, že teda nevím, jestli to nebylo i předtím, ale je hodně advokátů, kteří se rádi soudí a rádi podporují své klienty v tom, aby se soudili. A je hodně zaměstnanců za těch 10 let mnohem více, kteří se chtějí soudit. Chtějí prostě k tomu soudu jít. Chtějí toho zaměstnavatele. Pokud už to udělají, tak pro toho advokáta musím vám říct, že to je malina. Když on vezme a jako první řekne tomu soudu, oni nesplnili ani formu. Oni to neměli ani řádně podepsané. On se ani neseznámil s obsahem. Tady jsme s kolegou Klimešem diskutovali, jak prokážete, že se zaměstnanec řádně seznámil s obsahem dokumentu, když ho dostal elektronicky. Ono ty elektronické prostředky jsou sice jako hrozně úžasné. Já teda jsem ještě z doby, kdy jsme lezli po stromech a nebyl Facebook, takže ale jako učím se, mám mladý tým, jako v kanceláři, takže a fandím tomu. Nicméně mají v sobě jak kouzlo, tak nebezpečí. Když to vezmu striktně jako advokát, když za mnou přijde zaměstnanec a řekne, já chci zpochybnit tady tu změnu pracovního poměru. Prostě já s ní nesouhlasím a já chci zpochybnit. A já jsem to podepsal jenom elektronicky. Tak se podíváme do těch systémů a vidíme, že na to seznámení s tím dokumentem měl zaměstnanec 10 vteřin. Že prostě od otevření toho dokumentu po jeho podpis uběhlo 10 vteřin. Malina. To je malina. To prostě u toho soudu, to jednoznačně ten soud to smete, že to nedošlo k žádnému seznámení s obsahem listiny. Jo? A jsme u něčeho, kdy tady já mám ty specifika pracovně právních předpisů, kdy vidíte, že musí být zachována jak parádní forma, tak potvrzení toho obsahu. Musí mít ty strany prokazatelně možnost seznámit se s obsahem té listiny. Člověk si řekne, že to je přece snadné. Nicméně, když se dostanete už do té situace, že to budete muset prokazovat, tak u těch elektronických systémů je hrozně jednoduché, ty data tam prostě jsou a jde to jednoznačně vidět. Jo, prostě to prostě si neobhajíte. Samostatnou kapitolou je doručování. No, co k tomu říct? Byla novela zákoníku práce. Řada kolegů v to dávala velké naděje. Musím říct, že i ze svých klientů a tím, že školím, setkávám se i s personalistkami,
především ženami, omlouvám se pánům, které se mě ptali, co teda pro praxi nic. Stále naháníme zaměstnance různě po parkovištích, ráno doma, při venčení psa a podobně. Paní jsem odvolávala u branky ve 7:45 ráno v Županu. Ale slušně. Poděkovala jsem jí, že přišla v Županu. Takže stále doručení poštou nejde. Poučení, které uvádí Česká pošta na obálce, kterou budete posílat zaměstnanci výpověď, není v souladu se zákonnou úpravou a neobstojí z hlediska judikatury Nejvyššího soudu. To řada lidí neví a řada předních kanceláří, včetně té naší, má vlastní obálky s vlastním poučením, které jsou v souladu s právními předpisy a měly by být obhajitelné v praxi. Nicméně ani tyto obálky nejsou projudikovány a to je další věc. Pracovní právo je sice, řekněme, upravováno předpisem, kromě těch dalších, nicméně pro pracovní právo platí, že se v něm uplatňuje rozsáhlá judikatura soudu. Zkrátka, advokát miluje pracovní právo, protože na 90% otázek je upraveno v judikatuře. Už o něm soudy rozhodovaly o té věci, o tom problému, už se má čeho chytit, už ví, do kterých dveří má jít a do kterých ne. Ohledně toho doručování, ty obálky, jak jsem teďka uváděla, ty, co mají ty přední kanceláře, nejsou projudikovány. To je skutečnost. Ale je to jakási snaha těch předních kanceláří prostě najít nějaké řešení. Jo? Protože víme, že to poštovní poučení prostě není správné, tak jsme zkusili tuhle cestu a uvidíme, co s tím jednou soudy udělají, až to zaměstnanci zjistí, že to není správné ani těch nových obálek, takže tady jsem vám možná dala některým návod. Nicméně obecně doručování. Já to teda podávám trošičku aspoň humornou formou, ale je to v podstatě můj styl komunikace i tragických témat. Jo? Je to v případě elektronické komunikace, co se týče doručování, tak jednoznačně z hlediska nějaké právní jistoty zase rozlišme, jsme v oblasti pracovního práva, úplně jiný vesmír, a jsme v oblasti, musíme rozlišit běžnou agendu od té zásadní, kterou uvádí konkrétně zákoník práce, a to jsem řekla, ten vznik, změna a zánik pracovního poměru. Jo, to je třeba jakoby rozlišovat, opravdu. Jo. Když jsme u doručování těch zásadních dokumentů, tam jednoznačně se musíte držet prostě zákona. Tam vám žádný, byť i taková cool firma, jako je OK System, nemůže v žádném případě zaručit, a shodli jsme se s panem Klimešem, že oni to ani nebudou dělat, proto jsem dneska tady, takže se v tom shodneme, že by vám slíbili, že vám udělají systém, kdy budete moci bezpečně se zaměstnancem podepsat pracovní smlouvu, výpověď a podobně a budete moci v noci klidně spát s tím, že jste všechno splnili. To prostě nejde. V tuhle chvíli při tomhle stavu legislativy to nejde. Takže ohledně doručování, ať neodběhnu od tématu, já mám ráda, když to jde pěkně postupně, ohledně toho doručování v tuhle chvíli platí pořád to, co bylo. Jo, sice zákonodárce udělal novelu, ale ta je k ničemu. Můžete doručovat i datovou schránkou, dobře, super, kolik zaměstnanců jí má, že? Je tam sice fikce doručení po těch 10 dnech, ale prostě já neznám zaměstnance, co má datovou schránku. Jo, takže, jo, nevím, můžu se možná zeptat vás, jestli jako zaměstnanci máte datovou schránku. Takže tak. Takže se potvrzuje i to, co platí v takovém regionu rázovitém, jako je Ostrava. Tam taky nemají. Já jenom dodám, že my máme pár zákazníků, nebo jich určitě sedí několik, kteří jsou z veřejné správy a tam ještě bojují s tím, že když náhodou tu datovku má, tak ji musí použít. Ano, takže abych to bylo pořádek, aby se tom každý orientoval, že vlastně můžu a nebo musím, ano, to je zase ano, veřejná správa, omlouvám se všem tady, kteří jsou z veřejné správy, protože pro ty platí trošičku jiná pravidla. Ano,
Kvalifikovaný podpis, to je ta nejvyšší forma a datová schránka a datová zpráva musí být povinně. Takže zase, omlouvám se, tam jsou trošičku jiné věci. S tím, že ohledně doručování teda platí pořád to, co jsme řekli, e-mailem značně nejisté, poštou naháníte toho člověka, poštou to ani nedělejte, proboha, poštou to nedělejte. Jo? Prodat asi ty naše obálky, ale taky to nebudu dělat. Prostě poštou to nedělejte. Vylákejte ho, nebo jí, na Jo, za antenu to nemám ptát. A nebo můžeme zkusit druhej. Nebo dva, že bych měla. No. Pro zesílení toho impaktu. Takže, co se týče, pojďte se, mě je to lidsky samozřejmě nepříjemné, když já teda se bohužel nějakým způsobem pánové v oboru, i v advokaci je více pánů než dám, tak pánové vyhodnotili, že nejlepší nasadit ženu na takovouhle agendu. Jo? Když mám někoho vyhodit, odvolat a tak. Jo? Takže jsem to já, kdo teda nahání ty neboštíky, že to ještě ne. To až možná potom, ale zase až tak jako tragický jako fakt to není, jako to jenom je ztráta práce, jo, pro boha. Ale ty nešťastníky jsem chtěla říct, takže já je teda naháním a podobně, ale dělám to slušně, jako upřímně, dělám to slušně, jo. Poděkuju, popřeju dobrý den, ale samozřejmě mým úkolem jako advokáta je provést úkon řádně a platně. To znamená, že opravdu 90% mých klientů, 100% klientů neposílá nic poštou, jenom v zoufalé situaci, kdy ho opravdu nejde jako nahnat. A jinak to děláme teda osobně. Jo? To osobní předání je možné jak na pracovišti, tak v bytě, tak kdekoliv. Kdekoliv prostě. Některé firmy najímají i detektivní kanceláře, aby vypátrali a doručili. Ale tak, to je na každém, že? Tady to doručování jsme si teda řekli. Právní forma, zase naprosto striktní předpisy týkající se, v jaké formě musí být dokument učiněn. Pan Klimeš mi říkal, a líbilo se mi to, četla jsem i článek, že ideálně je, když ten dokument vůbec nevznikne. To se mi líbí. Zase platí to, co jsem říkala, rozlišení, běžná agenda, provozní, tam to funguje, ta zásadní, tam to nefunguje. Někteří z vás si možná pomáhají formáty PDF. Kdo si pomáhá formáty PDF? Že pošlete v PDF-ku. Vy si pomáháte PDF. Ještě někdo přizná, že si pomáhá PDF? Taky. Ano, s tím se taky jakoby setkáváme a taky to děláme. Jo? Ne v Pracku. Jo? Upozorňuji, že v Pracku ne. Zas takový jako revolucionáři nejsme. Ale ano, můžete samozřejmě poslat zaměstnanci e-mailem ve formátu PDF vámi podepsanou pracovní smlouvu s tím, že prosíte o to, aby to vytiskl, podepsal a poslal vám zpátky sken. Na první zaháčkování je to OK. Jo? Tím, že ho jakoby už se upíše peklu a už je zaháčkovaný. Jo? Samozřejmě neobstojí. Jo? Takže za mě můžete zahačkovat, protože vím, jaká je situace ohledně jakoby pracovní síly a takhle, tragická ve všech ohledech, ve všech oborech i v advokacii. Takže na první zahačkování ano, ale jak při prvním kontaktu určitě podepsat pracovní smlouvu v listinné podobě. Jo? Ano. Je to prostě tak, jak to PDF-ko. Jo, tak, ano. Jo, normálně to podepíše tak, jak ten dokument byl poslan. Jo, prostě ho jenom dejte tomu zaměstnanci. Oni nejsou zorientovaní, jo. Zatím nejsou zorientovaní, oni to podepíšou. To už zní jako návod. No, takže tak. Neřekla jsem to, nesmíte mě upalit. Tak, co jsem ještě neřekla a musím splnit svoji advokátní povinnost, je postrašit vás. Protože to máme my advokáti nejraději, zejména mý kolegové. Začnou tím, že klienta vyděsí. Já se většinou zamyslím a hledám to řešení. Oni děsí, takže já vás vyděsím. Vy jako zaměstnavatel, řekla jsem, že nedej bože, jako nešťastníci se dostanete k soudnímu sporu, nebo na vás některý bývalý zaměstnanec, anebo současný zaměstnanec, protože vyhodit to stejně nezvládnete, jenom těžko, pošle kontrolu inspektorátu práce. V tomhle je to naprosto striktní.
Úředníci z inspektorátu práce, kteří nemají vůbec pochopení pro váš těžký osud personalisty, vám napaří 2 až 10 milionů pokutu za to, že jste nesplnili některý z předpokladů toho, jak má vypadat pracovní smlouva, a to je zejména dodržení písemné formy. Vy máte prostě povinnosti podle zákona a ty musíte dodržovat. Když nedodržíte, je to pro toho úředníka naprosto snadná cesta, jak vás prostě dostane finančně a podobně. S tím, že navíc u těch zásadních dokumentů, a vracím se zpátky k té formě, zákon jednoznačně stanoví, že musí být písemná forma. Co je písemná forma? Je to samozřejmě papír s vlastnoručním podpisem. Jasná písemná forma. Může to být i Ano? Ano? No? Mhm. Ano, písemná forma je konverze dokumentu, dá to, je to jakýsi zajišťovací prvek, ale ono to záleží hrozně od inspektorátu. Jo? Máte prostě úředníka, který řekne, OK, jo, máte to, je to konverze, je to nějaké zajištění toho dokumentu, beru to, že to jakoby prošlo, jo? Že jste splnili ty zákonné předpoklady. Potom máte úředníka, a teda liší se to i na Severní Moravě. Jo? Jsou osvícení a jsou naprosto nekompromisní. Jo? Některý prostě chce jasně listinný dokument, chce prostě papír, chce ten fascikl a chce si ho projít. Jo? Nevidí to v listinné podobě, rovnou napaří. Jo? Takže můžete, ale zeptejte se nejdříve svého úředníka. Jo, jako advokát vám to oni ty inspektoráty práce, to jak se všemi úřady. Jo, to se liší. I stavební úřad. Jo, některý vám to projde, některý vůbec neprojde. Jo, prostě finančák taky. No, finančák, no to je jiná zase záležitost. Takže můžete to jakoby zkusit, ale ještě to není tak standardní. Není to něco, co by ještě bylo ustálená praxe u těch kontrolorů a u těch úředníků. Jo? Není to něco, na co by byli zvyklí. Řada těch úředníků prostě jede v nějakém v nějakém systému nějakých prostě jakoby zaběhlých standardů nebo nějakých způsobů řešení a bude na tom jakoby tvrdě jako na tom trvat. Jo? Teď nevím, kde jsem skončila. U té právní formy asi, že? Tak, co je teda ta právní forma? Ta listina, to jsem řekla, podepíšete papír, jasně. Ale písemná forma, a říká to i občanský zákoník, což je dobrý, že to je i v zákoně, je zachovaná i v případě, že máte ten dokument elektronicky a je podepsán elektronickým podpisem. Tak, a teď se vracím k tomu, co jsem řekla na začátku. Kdy je elektronická forma dokumentu? Jasně, to víme. To je prostě něco, co je v tom systému a pošlete to systémem, to tady kolegové ví lépe než já, prostě přijde mi to do e-mailu nebo do nějakého systému mi to přijde a podobně. Musím prokazovat, že se řádně seznámil, že řádně podepsal a že byl řádně doručen ten dokument. Všechny tyhle věci neodpadají u té elektronické verze. Vy zachováte třeba písemnou formu, protože občanský zákoník, který to upravuje, tak on to umožňuje. Vy zachováte tu písemnou formu, to splníte, ale nesplníte v žádném případě ty další parametry. Jo? U těch zásadních dokumentů. Máme tokeny, karty, přístupová hesla, máme čtečku otisku prstů nebo Face ID, ale máme soudce Nejvyššího soudu a pracovní právo. Takže tak, já bych tomu už dále jakoby nic nedodávala. Je to prostě stále, to pracovní právo je v tomhle prostě rigidní. Jo? U těch zásadních dokumentů, když už splníte třeba 3 ze 4, tak nesplníte prostě ten 4. Jo? Jak udržet ten dokument stále aktuální? Jo, to je taky otázka. Vy podepíšete ten dokument s tím zaměstnancem v určitém okamžiku, v určitém čase, v určité podobě, o určitého obsahu. Ale ten obsah se mění. Jo. Takže vy musíte zachytit všechny ty změny. Pro vás jako zaměstnavatele, vy máte jiné prostředky než zaměstnanec, máte tomu jiný přístup, jste si vědomi svých povinností a podobně. Ten zaměstnanec to má úplně na parku. On to jednou podepíše a už prostě od toho chce mít klid a nechce tomu se už nikdy věnovat. Jo, prostě takže jo, jako ty způsoby zabezpečení jsou,
ale nejsou v praxi ověřené, nejsou projudikované. Není jediné stanovisko soudce nějakého soudu prostě, jakéhokoliv soudu, že by k tomu nějaký soud prostě vydal nějaké stanovisko, ideálně nejvyšší. Žádné, jo. Takže je to něco, co se rapidním způsobem vyvíjí v jiných oborech, ale ne v Pracku. Pokusy jsou, ale vždycky ta věta začíná pěkně a končí úplně, že to je vlastně úplně promarněná šance. Ty právní limity v pracovním právu, rizika a omezení, to jsem vám řekla. Jo, těm rizikům ještě, to jsem nedořekla, ať vám nedostanu nic dlužna v tom strašení. Takže máte kontroly inspektorátu práce, to znáte, které samozřejmě my taky někdy řešíme, co je vlastně výsledkem potom té kontroly, jak to je správně nebo to není správně. Někdy se z toho dá něco jakoby obhájit, něco někdy ne, ale je to úředník, je to pán prostě. Jo? A to, když mu nabídnete kávičku a chlebičky, tak to nekončí většinou moc dobře. Další výrazné riziko spojené s elektronickou komunikací v pracovním právu a v těch zásadních dokumentech. V těch oblastech běžných, říkám, to bych chtěla, abyste navnímali, že se to moje strašení jako toho netýká. Ale obecně v těch zásadních dokumentech, v případě, že už nedej bože dojde k tomu, že budete v soudním sporu se zaměstnancem, jste to vy jako zaměstnavatel, který máte důkazní povinnost. Jste povinen dokázat, že jste řádně splnili své zákonné povinnosti, které jsou ještě bohužel k vaší škodě přesně v zákonech definovány, ať už občanovi, myslím občanský zákoník, tak už v zákoníku práce, nebo kdekoliv jinde. Prostě máte to tam jasně dané a ten soud prostě jasně vidí, jestli jste to porušili nebo ne. Takže v tom soudním řízení potom taháte za kratší konec. A ta elektronická komunikace u těch zásadních, říkám, soudci jsou taky jenom lidi. Oni vám budou akceptovat a myslím si, že není žádný šílený zaměstnanec, který by se soudil o to, jestli měl správně docházku a podobně. Oni se spíš soudí v věcech, které jim zasáhnou do peněz a nebo do toho, že je vyhodíte. Jo? Takže v těch provozních věcech, na které vlastně tady máte ty systémy, tak v tom to nebývá. Jo? Ale je to taky riziko v tom, že vy, když byste byli těmi revolucionáři a šli tou cestou, že uzavřete pracovní smlouvu elektronicky, tak musíte počítat s tím, že na konci dne u toho soudu se vás soudce zeptá, jak jste naplnili zákonný požadavek písemné formy pracovní smlouvy. Jak jste zajistili, že se zaměstnanec řádně seznámil s obsahem dokumentu a jak jste zajistili, že ho řádně ten konkrétní zaměstnanec prokazatelně podepsal a že mu byl doručen v elektronické podobě. Bohužel k tomu není judikatura, 5-10 judikatů by se nám hodilo do praxe. Není, zatím. Takže uvidíme, ta prognóza. Teďka jsem vám řekla v podstatě tu poslední odrážku, kdy určitě ne, to už jsem snad jakoby řekla několikrát. Opravdu, prosím, zvažte to. Já tomu hrozně fandím a myslím si, že je hrozná škoda, že zákonodárci opravdu nevyužívají potenciálu téhle agendy. Ale zase vemte si to na druhou stranu. Pracovní právo se dotýká osobní sféry každého člověka. Jo? Každý máme práci. Máme volby za 14 dní. Když se dostane jakákoliv takováhle změna do parlamentu a začne být projednávána, tak řada politiků, poslanců, využije tohoto tématu a překroutí to tak, že ve výsledku to je v podstatě úplně nepoužitelné. Prostě je to zneužíváno v rámci nějakých jakoby populistických potřeb poslanců a podobně, že prostě musíme chránit toho zaměstnance. Sice úplně zabijeme tu věc, ale musíme chránit toho zaměstnance. A to je hrozná škoda, protože to pracovní právo dokáže, nebo by mohlo být hrozně kreativní. To HR by se dalo dělat hrozně krásně, plynulé, v souladu. I pro toho zaměstnance by to byla krásná služba, kdy prostě by šlo všechno prostě jako po másle. Výpovědi asi nikdy nepůjdou po másle, ale ty ostatní věci by šly. Jo? Že prostě i dneska máte covid, ten zaměstnanec ideálně vám to podepíše doma, na dálku, elektronicky, než aby musel někde si nasazovat roušku. Teďka ještě když si ji má nasadit, kdy zase ne, furt se to mění. Teďka už je 2krát očkovaný, tak zase nechce, je v protestu.
Jo? Takže i pro toho zaměstnance je to komfort. Jenomže zkrátka ta cesta se ještě v tom pracovním právu nenašla. Je to velká škoda pro ten obor. Opravdu, pro tu praxi je to velká škoda, protože i v těch rigidních dokumentech je prostor, kde by ti zákonodárci mohli ty otěže povolit, ti soudci by mohli dostat trošku zdravého rozumu a mohli by opravdu umožnit dýchat tomu oboru. Změny na obzoru. Ráda bych řekla nějakou pozitivní zprávu ohledně změn na obzoru z hlediska HR. Jak jsem řekla úvodem, zákonem roku 2021 bylo jakoby vyhlášen v nějaké anketě zákon o bankovní identitě. Je to, řekněme, nějaký progresivní způsob ověřování identity v online prostoru v různých transakcích. Je to vlastně státem uznávaná forma. Je to v podstatě, máte přístupové údaje do internetového bankovnictví, tyto údaje, tento přístupy už má víc jak 5 milionů lidí, takže je to nějaký už ověřený, běžně používaný institut, na rozdíl od datových schránek a podobně. A vlastně vy byste této bankovní identity, těchto přístupů využili i pro jiné dokumenty, pro jiné situace se soukromými subjekty, třeba elektrárnami, plynárnami a podobně, při podepisování dokumentů, při identifikaci a podobně. V pracovním právu toto nelze a ani to nepůjde. V dohledné době žádnou změnu zásadní ohledně doručování, elektronizace a podobně v pracovním právu nečekáme. Poslanci mají teďka jiné starosti a i přes jakoby velkou snahu právnické obce, ač se vám to může zdát neuvěřitelné, i právníci mají zájem na tom, aby prostě ten obor dostal, co si zaslouží. I přes snahu tady zodpovědných firem, tak se to prostě nedaří. Vždycky s kolegy z kanceláře nadějně vzhlížíme, když vyjde nějaký návrh, ale ten návrh ke konci dne prostě nevyjde. Prostě nevyjde, prostě je úplně jiný. Jo? Takže někdy se to kousíček posune, někdy vůbec a někdy se to úplně míne cílem. Takže vidím, že mám asi už jenom 5 minut. Musíte mě když tak zastavit. Jo. Ještě v těch 5 minutách, jo, ještě, tak. Ne, v těch 5 minutách ty jsou jenom pro vás a pak dobře. Bude ještě rezervovaný čas na dotazy. Dobře, děkuju. Takže to, co já bych shrnula k tomu dnešnímu výkladu, který jsem se snažila udělat pro vás co nejvíce prakticky, je to, že hrozně fandím jako advokát, i z praxe vím, že to funguje. Elektronizaci systémů, u kterých to prostě jde. A těch systémů je hodně. Budou tady dneska už byly tady zmiňovány v rámci nového loga OK systému jsem se dívala, že tam proběhly uvedení těch systémů. V řadě systémů to jde, využívejte je z hlediska právního nějakého hodnocení rizik. S tím není v praxi problém, jsou to i uznávané instituty, co se týče soudní praxe a podobně. Nicméně mějte na paměti, že v případě, že se budete pouštět do elektronické komunikace, v případě těch zásadních dokumentů, které se týkají změny, vzniku změny a skončení pracovních poměrů, platových výměrů a podobně, dohod o provedení práce a podobně, tak tam to nedoporučujeme. Tam to není dobrý nápad. Jo? Tam prostě to je takový zásah do té sféry toho zaměstnance, že mu to stojí za to zpochybnit. Jo? A vy to prostě budete tahat za kratší konec, to je jednoznačně. Takže to je asi to moje sdělení, že právníci obecně digitalizaci fandí, nejsme nějací ti, jak říkáme v Ostravě, hnidopíší, že prostě vždycky najdeme někde nějaký problém. Jako, jo? Prostě to je problém. To nejde. Jo? Proč to nejde? My hledáme cestu, kde to jde, jak to jde a jak udržet toho zákazníka, toho klienta v komfortu, aby nemusel mít plnou kancelář papírových spisů. Mě to přivádí k začátku mojí praxe před 12 lety, kdy jsme na jednání 3krát týdně pro klienta, se kterým jsme kolektivně vyjednávali, 3krát týdně tiskli asi takovýhle stoh dokumentů na každé to jednání. Moje ekologické srdce plakalo. Takže pokud by je něco možné držet elektronicky, já jsem je rozhodně pro, ale prosím, odneste si tu zprávu o tom, že to pracovní právo
v tomhle má značné limity. Jo, můžete se podívat pokud budete mít volnou chvilku, čas a náladu, můžete se podívat do příslušných ustanovení občanského zákoníku, které to upravuje, je jenom jedno, které upravuje písemnou formu, do zákoníku práce, paragraf 3.4 a další ohledně doručování. To možná znáte a zoufale jste v tom hledali nějakou skulinku, kterou jste taky nenašli. S tím, že máme ještě nařízení Evropského parlamentu EIDAS, a k tomu prováděcí předpisy, které vlastně tohle podporují, ale v tom pracovním právu, na rozdíl od těch ostatních oborů, v tom pracovním právu to zatím nemá, řekla bych, takový dosah, který by si to zasloužilo.